Dobrý den, zdravím vás Alice Hlaváčková. Jsme v polovině prázdnin a já tačím se čtvrté prázdninové video. Tento týden jsem měla svou první hostitelskou akci. Jednalo se o vytvoření rychlostního rekordu, o kterém jste mohli slyšet v televizi. Kromě jiného jsem také tento týden po vydatních dyštích odkřížila kameny ve stolu. To je naše hajka uklízí po povodních. Povídám o toho kráva. Já jsem byla na diskotéce, kde byla akce malování na čelo body painting, tak jsem to zkusila. To musí nastartovat. Tak, brácha odjel a můžeme pokračovat. Takže vydrží to asi 4 dny a už se mi to loupá. A jako krásnou tečku za tímto týdnem jsem se počila od svého přítele takový, no, malý skutřík. A jdu se dlouho vyzkoušet. Nějak není vidět, veď? No, jsem musela zkusit to kutříku trochu pomoct, protože už vlastně dochází baterka. To je tak vlastně. Věřím, že se máme video líbilo. A těším se příští týden na viděnou.